Takže vítám vás na 10. cvičení z KPZD. A dneska v podstatě jsem si říkal, že bychom si mohli ukázat nějaké jako ukázky zase jako nějakých dalších prostě problémů, co se dají řešit pomocí neuronek. Pořád jako zůstaneme v té oblasti jako zpracování obrazu, ale zkusíme se prostě pobavit o nějakých jako různých takových problémech, co by se dalo řešit. Jak by se to dalo řešit, jak navrhnout ten model nebo dataset nebo loss funkci a tak. A pak se trochu více do hloubky rozeberem takzvané generativní adversariální sítě, což je v podstatě základ veškerých nějakých sítí, které jako generují data, typické jako obrázky, jestli znáte třeba DALL-E nebo tak, a tak ty původní starší generace i u textu i obrázku byly založené právě na těch GANech. Dneska už to je zase trošku jinde, můžeme teoreticky se později podívat i zkusit jako na Stable Diffusion, což je vlastně taková open source implementace DALL-E, ale ona jako není úplně jednoduché, takže jako probrat to za jedno cviko se úplně nedá asi, takže zkusíme nějak postupně. Takže takový jako jednoduchý pěkný use case, co se mi docela líbí, tak je nějaké třeba kolorizování fotek. Jo? Takže když si dáte nějaké, jako vygooglíte, jak vlastně kolorizovat fotky s Kerasem, podíváte se na nějaký jako repozitář, tak najdete třeba takovéhle jako pěkné use case, že máte třeba nějaké fotky prostě, nevím, z minulého století nebo z nějakých jako starých foťáků, že jo, ty fotky jsou třeba černobílé a vy byste v podstatě chtěli udělat nějakou jako neuronku, která se podívá na tu černobílou fotku a vygeneruje vám barevnou fotku, že jo, protože to jako neuděláte asi jenom tak jako jednoduše v Pythonu, že byste si napsali program, který vám tam dodá barvy, a takže jako pěkný use case na to použít AI. Kdybych jako chtěl navrhnout nějaký jako přístup, jak tohle dělat, tak podle toho, co už jsme si třeba ukazovali, tak napadá vás nějaká jako architektura, co bychom na to jako mohli použít, aby tenhle problém šel vyřešit? Když jako zamyslete nad tím, co je vstup, co je výstup. Ta segmentace, že? Protože tam vlastně ten problém byl jakoby stejný, tam vstupem byl obrázek. Výstupem byl obrázek. Stejně tak tady. Vstupem je černobílý obrázek, výstupem je barevný obrázek. Takže OK, mohli bychom zkusit třeba ten UNET nebo něco takového. A kdybych teda teď to chtěl jako jít vyřešit ten problém, mám teda UNET, tak jak seženu ten dataset? Napadá vás, jako kdybych měl třeba teď prostě jenom jako musím teď jako jít prostě hledat někde doma v babičině skříní nějaké jako černobílé fotky nebo... Tak, tam... U toho AI se občas dá použít takový jako strašně pěkný trik, ozvláště u těch obrázků, kdy pokud my máme nějakou jako transformaci obrázku, kterou umíme udělat jednoduše v jednom směru, ale ne v tom druhém, což je jako typicky tohle, že? Z barevného se dostat na černobílý, to je jeden řádek v OpenCV, jo? Nebo i v NumPy, to jsme dělali na prvním cviku nebo na druhém. Jo? Ale z černobílého do barevného, to už samozřejmě jako, tam vlastně jdeme z méně informací do více, že? Takže to je mnohem jako složitější. Ale já vlastně teď můžu udělat to, že si stáhnu z netu prostě bambiliony fotek barevných, přes OpenCV je jako naprosto triviálně převedu na černobílé a pak budu vlastně učit tu neuronku v tom opačném směru. Jo? Takže takhle se dá jako určité problémy pěkně vyřešit, i když nemáte nějaký konkrétní dataset, že si prostě vezmete nějaké data a jednoduchou transformaci z nich uděláte jiné data a pak učíte vlastně tu opačnou transformaci. Jo? Takže já jsem si to jenom tak jako narychlo zkoušel o víkendu jako bochnout, co by se s tím dalo udělat. Udělal jsem nějaký loader, který v podstatě vezme zase jako sadu fotek, nějaký batch size, blablabla, to je v podstatě to stejné, co jsme dělali předtím. Načte nějakou barevnou složku z fotky, resizne ji, převede na RGB. A potom vlastně z ní jakoby udělám černobílou fotku a mám vlastně ten dataset, jo, že ten X, ten vstup je pak ta černobílá a ten Y, ten výstup je ta barevná. Nejprve jsem to zkoušel na RGB, ale pak mi vlastně jako došlo, nebo když jsem se díval na internetu, jak to lidi řeší, že RGB není asi úplně jako nejideálnější reprezentace. Takže vlastně jako když se zamyslíte nad tím, jako co dáváte do té neuronky, tak vydáváte na vstupu černobílou fotku, prostě třeba 256, 256, 1 a na výstupu chcete RGB 256, 256, 3. A vy vlastně jakoby nutíte tu síť, aby se naučila, jak zrekonstruovat ten samotný vstupní obrázek a ještě do něho přidat barvu. Že jo? Protože to RGB nefunguje tak, že mi stačí někde pohnout jako s jednou hodnotou a najednou tam bude barva. Že? To je prostě, jakoby ta barva je ten obsah toho obrázku. V
té barvě je jak jakoby kontrast, tak i nějaký jas. Takže tady se vyplatí něco, co se občas u těch neuronek taky dělá, což je vlastně použití jiného barevného prostoru než RGB. A tady konkrétně jsem použil barevný prostor, který se jmenuje LAP, ale v podstatě jako, ono jich může být jako, těch prostorů je samozřejmě jako spousta, které fungují podobně. A ten LAP je vlastně zajímavý v tom, nevím, jestli to tady půjde vidět na nějakém pěkném obrázku. Možná vlastně by to šlo vidět i u HSV, teoreticky, jo, to jsem úplně nemyslel. Jo, že prostě když má, RGB vlastně funguje tak, že my máme tři barevné složky a pomocí těch měníme kontrast i intenzitu. Ale jsou jiné barevné modely, třeba to HSVčko nebo HSL, kdy vlastně máme jako tři dimenze, nějaký jas, saturace a barvu. A vlastně když třeba tady chodíme jakoby v té dimenzi toho jasu, tak měníme jenom vlastně intenzitu toho pixelu. Když chodíme kolem toho oválu nebo toho válce, tak měníme vlastně jenom ten odstín. No a když tady chodíme od středu do kraje toho válce, tak vlastně měníme, jak city je ten odstín. Jo. Takže u toho labu, který jsem teda použil já, tak tam to funguje tak, že vlastně tam jsou tři složky, L, A a B. To L je vlastně luminosity, neboli jas. A to A a B jsou prostě nějaké dvě složky, které nějakým způsobem reprezentují barvu. Takže my vlastně pak můžeme udělat to, že my si ten obrázek rozpadneme tady na tyhle tři kanály, což tady je nějaká funkce ze Scikit Image, prostě RGB na LAP. A pak vlastně si z toho vytáhneme tu luminosity složku, to znamená ten jas, a tu barevnou složku, to znamená to A a B. No a potom vlastně děláme to, že na vstup dáme jenom tu luminosity složku, to znamená vlastně na vstupu té neuronky je jenom informace o tom, jaký tam je jas, což je vlastně černobílý obrázek, že prostě mám tam jenom odstíny šedí. A tu neuronku pak nechávám učit jenom vyloženě do toho přidávat ty barvy. Takže ta neuronka už pak jako nefunguje tak, že by znovu rekonstruovala to, že tady je nějaká kočka nebo nějaké prostě pixely, ale vyloženě jenom dodává tu barevnou informaci do existujícího černobílého obrázku. Jo, takže potom to učení jako probíhá lépe. Já tady bohužel nemůžu ukázat úplně nějaké super interaktivní demo, protože ono se to, aby to fungovalo dobře, tak ono se to musí trénovat třeba 3 dny. Takže to by tady úplně nedopadlo. Jako můžu to teoreticky zkusit spustit, ale můžeme to jako nechat chvilku trénovat. Ale tady jako za těch pár minutek, co se to bude trénovat, tak v podstatě jako nic moc zajímavého z toho nevypadne, takže mám akorát jako obrázek, co taky není moc dobrý, jenom prostě jsem to nechal chvilku trénovat přes víkend. A jenom bych tady u toho ještě dodal, že vlastně to jsem použil za dataset, tak já jsem si stáhl takzvaný dataset COCO, který jako tuším původně od Microsoftu a je to jako velmi, velmi používaný, oblíbený dataset. Je to trošku něco jako ten ImageNet, ale je vlastně, ty obrázky jsou jako mnohem většího rozlišení, je jich teda mnohem méně, ale zároveň mají jako velmi detailní labely, takže v tom COCO najdete labely, které v podstatě jsou na segmentaci i na detekci, takže takové ty čtverečky. Je to jako mnohem detailnější než ten ImageNet, kde máte vlastně ke každému obrázku jenom informaci o tom, co to je za kategorii. No a navíc je velmi jednoduché ho stáhnout, takže je tady nějaká stránka download a tady jsou v podstatě různé verze toho datasetu od nějakého roku 2014 do roku 2017. Mívá to typicky jako jednotky gigabajtů a jsou tam 40, 80, 100 tisíc obrázků. Jo, takže kdybyste potřebovali nějaký jako dataset opravdu jako fotek z reálného světa, takové ty věci, co lidi fotí prostě na iPhone, tak doporučuji to co, Common Objects in Context. Tady máte jeden odkaz, nějaký zip prostě se složkou a budete mít 40 000 obrázků z reálného světa a můžete si nad tím něco trénovat. Tak, tady už se mi to trošku dusí, ta grafika. A to teda teď zkusím stopnout, no, fakt jako to nebude. Ono to jako nepůjde moc vidět ani co to dělá. Jo, takže vlevo je teď vždycky ten jakoby barevný obrázek, já tam teď nemám vizualizovaný ten černobílý, tak si prostě musíte představit, že na vstupu byla černobílá verze. A vpravo je, co teď ta neuronka jakoby zabarvila. A ona v podstatě, ono je to jako zvláštní, úplně nevím, proč se to děje, ale vypadá to, že u všech tady těch přístupů, když se to trénuje takhle, jak jsem ukazoval, tak ono to na začátku začne dělat takové jako sepiové barvy. Nevím, jestli to je jako tím, že prostě tím LAB modelem nebo čím, že třeba ta sepiová je, že to vrací nějaké prostě malé hodnoty z té neuronky nebo tak něco, nebo tam nějaká bota. Ale v podstatě zatím jako po těch
pár, ani ne epochách, ale jenom pár batchích se to v podstatě naučilo jako vracet nějakou sepijovou barvu. Takže jako moc tam toho zabarvení není, ale aspoň už to jako není černobílé. No. A jako snaha je, že kdyby se to udělalo fakt pořádně, nechalo to trénovat pár dnů, tak vám to pak bude umět zabarvovat fotky. Jo, a takovéhle modely najdete normálně online, jako když si vygooglíte, tak z nějakého Kaggle nebo TensorFlow Hubu si můžete stáhnout existující modely na barvení a funguje to fakt pěkně. Já tady teda mám jenom jednu ukázku z toho víkendu. No, ono, jako furt to bylo hlavně sepijové, jo, ale jako už tak na tom jde aspoň trošku vidět, že se to naučilo, že prostě tady jakoby ta barva toho psa je trošku jiná než barva toho koberce, no. Ono jako je dost možné, že vlastně ono to ještě nic nebarví a jenom se přes ten jas překrylo nějaký jako sepijový filtr, což vlastně možná dopadne jako hodně podobně, ale říkám, jo, jako nechtělo se mi to trénovat 3 dny, takže ono jako tady, když ukazuju nějaké ty dema, tak když už to není vyloženě ten mnis, tak on je problém, že člověk fakt musí trávit třeba týden, jako aby fakt to rozjel a natrénoval a to se úplně bohužel na tom cviku nedá zreprodukovat, takže jenom takhle jako ukázku, jak vlastně na ten problém jako přistoupit, jo? Kdybyste chtěli něco takového řešit, můžeme použít třeba ten UNET nebo nějaký jiný segmentační model, nebo vlastně on jako obecně se tomu neříká segmentační model, ale spíš jako dekonvoluční, to znamená, máte na vstupu obrázek, zkomprimujete ho do nějakého vektoru a pak z toho vektoru zase naspět uděláte obrázek. Jo, takže jeden takový konkrétní problém. Další problém, který jakoby trošku souvisí a zase na tom uvidíme, že vlastně je to pořád to stejné v bledě modrém, tak je například takzvaný super resolution. Zkoušel jste se někdy nějakou neuronku nebo něco na zvyšování rozlišení obrázku? Jo? Je to jako velmi užitečná věc, jo? Máte prostě máte prostě nějaké fotky, které jsou ve špatném rozlišení z nějakých starých foťáků nebo prostě někde stažené z netu. Chcete se nějakým způsobem upscalovat, ale samozřejmě to upscalování bez AI je takové dost jako naprd, jo? To vám akorát ten obrázek jako rozmaže a to asi tak všechno. Nicméně vy můžete použít tu neuronku, která při tom upscalování právě jako používá informace o tom, jak asi ty obrázky v tom jako reálném světě jako vypadají, že? Když ona prostě viděla milion obrázků a pak jako nějaký obrázek zvětšuje, tak se jako schopna domyslet ten kontext, co tam je. Když má prostě ruku, takže tady asi mezi těma dvěma prstama jako nebude tělová barva, ale spíš jako barva pozadí, že tam je jako nějaká mezera. Takže mi to neslijet dva prsty v jeden nějakým jako rozmazáním, ale třeba se tam spíš zkusí dát to pozadí. A já tady nebudu jako konkrétně procházet ty jako nějakou síť, jenom jako naznačím, jak by se to dalo řešit. Jenom jsem chtěl ukázat teda ten výsledek, který vlastně se tak koukám, možná ani na tom projektoru jako nepůjde vidět. Ale jako trošku jo. Jo, takže tady máte prostě nějaký low resolution obrázek, on je samozřejmě naškalovaný, takže to jako jde vidět, že to je rozmazané. A tady je vlastně ta predikce z té sítě. Jo, takže jako ten rozdíl toho upscalingu jako bez AI a s AI je docela zřejmý. Jo? Je to prostě, ta fotka je mnohem jako ostřejší a je to díky tomu, že ta neuronka si jako uměla v podstatě domyslet, jak to asi tak zhruba má vypadat a nemusela to prostě jenom nablurovat nebo nějakým způsobem. Jo, jako, jak funguje ten normální upscaling? No, vezmete pixel a rozkopírujete ho na třeba 4 lokace, že? A pak to trošku rozmažete, aby to nevypadalo tak jako tak zubatě. Tak ta neuronka dělá v podstatě něco podobného, ale místo toho rozmazání se to snaží prostě ty pixely jako nastavit tak, aby to vypadalo ostře a věrohodně. No a zase, tak kdybych to chtěl řešit, ten super resolution, tak bude to velmi podobné jako to barvení obrázku, že jo? Co můžu na to použít? No, nějakou jako dekonvoluční síť, že? Nebo nějakou segmentační síť. Akorát ta síť teď bude mít takový jako rozdíl, a teď nevím, jestli tady mají tu síť vizualizovanou. Asi ani možná nemají. Jo, tak když se mrkneme na ten UNET, který tady měl takovou pěknou vizualizaci. Jo, tohle to, co jsme si ukazovali u té segmentace. Že vlastně nastupuje nějaký obrázek, my ho pak postupně konvolucema a poolingem downscalujeme do nějakého vektoru, takzvaného bottlenecku, a pak ho zase upscalováním, nevím, jak to říkat, uppoolingem nebo tak něco, a těma obrácenýma konvolucema zvětšíme do toho původního obrázku. No tak teď jediná změna bude v tom, že nepůjdeme jako do velikosti toho původního obrázku, ale prostě ty dekonvoluce necháme jít ještě zase o level výš a třeba ten obrázek jakoby uděláme 2x větší. Jo, takže tady vlastně
co by šlo udělat, neříkám, že to je jako, netvrdím, že to je ideální architektura, ale šlo by to udělat, je, že vezmu ten, tady tuhletu síť a tady prostě na tu poslední vrstvu bouchnu zase další šipku a zase další dekonvoluce a vlastně budu mít síť, která na vstupu má obrázek třeba, nevím, 512, 512 a na výstupu 1024, 1024. Jo, takže zase jako velmi, velmi podobný princip jako ta segmentace. A zase, jak udělat dataset? No to je zase triviální, že jo? Prostě stáhnu 100 000 fotek, downscaluju je, takže budu mít menší verze a zase učím tu opačnou transformaci. Jo, zase downscaling je samozřejmě mnohem jednodušší operace než upscaling, takže mi to tady jako pomůže. Jo, takže tady jsme viděli takové pěkné dva use casey, které vlastně stačí nám k tomu ta segmentační síť, dataset se vytvoříme úplně jednoduše vlastně pomocí OpenCV nebo NumPy. A dostaneme z toho pěkný jako model, který umí řešit velmi pěknou úlohu, jo, kterou bez AI vlastně jako nemáme šanci vyřešit. Samozřejmě pak ten trénink bude trvat dlouho, jo, prostě to už není mist, to už není ani ta segmentace, je to prostě jako složitější problém, takže než se dostanete ke kladnému výsledku, tak si možná jako chvilku počkáte. Tak, no a kdybyste chtěli použít nějaký takový jako existující model, tak v podstatě jako nejjednodušší, co se dá udělat, je prostě vygooglit něco jako Super Resolution Keras GitHub, nebo PyTorch GitHub, to je asi jako jedno. A typicky, jako mnohem jednodušší, než si stahovat nějaký kód, trénovat si něco vlastního, tak tyhle ty problémy jsou vlastně, oni se dají v úvozovkách jako je stačí natrénovat jednou, že? Když máte jako neuronku, která upscaluje věci, tak jako nepotřebujete trénovat na 50 různých datasetech. Když budete prostě upscalovat normální fotky z mobilu, tak vám stačí něco natrénované na tom ImageNetu nebo na tom co. Jo, takže tady třeba nějaký repozitář Image Super Resolution a vy se v podstatě můžete jako velmi jednoduše stáhnout z toho GitHubu a pak v podstatě to použití vypadá tak, že tady jako napíšete jeden řádek, kdy použijete nějakou tu upscaling síť, zase váhy se vám jako stáhnou z internetu, prostě už přetrénované. No a pak ten model se typicky používá, jo, dá se to dokonce nainstalovat z pipu, a pak se ten model používá prostě, je to normální kerasovský model, takže zavoláte predict, nacpete do toho nějaký obrázek a vlastně vypadne vám dvakrát větší obrázek. Jo, a prostě na dva řádky máte, teď kdybyste chtěli machrovat a někomu upscalovat fotky, tak prostě na dva řádky z Kerasu si to můžete stáhnout. Jo, nemá v podstatě ani smysl to trénovat, pokud si to vyloženě nechcete jako nějak nacvičit. Tady akorát je potřeba dávat bacha na to. Jedna, která trošku nepříjemná věc je, že ty neuronky, že mají jako fixní vstup, fixní výstup. Takže ta síť je natrénovaná, nevím, jestli tady teď uvidíme ten velikost toho výstupu. Ono jsou možná i nějaké jakoby pokročilejší sítě, které nejsou závislé na konkrétní velikosti, ale, a tady to nějak není napsané, tak možná to je zrovna taková síť, nevím, ale často tady ty upscaling sítě prostě berou třeba 512 a vrací 1024, jo, takže musíte mít ten fixní rozměr, a nebo i kdyby měli libovolný rozměr, tak oni prostě umí dvakrát upscalovat, jo, takže když potřebujete třeba čtyřikrát upscalovat, tak to musíte do té neuronky dát jako dvakrát, jo, což už zase je otázka, jak to dopadne. A vlastně platí u toho stejné problémy, jako jsme se bavili s tím transfer learningem. Prostě když do toho predict nacpu nějakou fotku, tak ta fotka musí být preprocesována úplně stejně, jako když to trénovali. Takže musí být, když měli floaty, tak musí být ve floatech. Když měli byty, tak musí být v bytech. Když měli 0 až 1 rozsah, tak musí být 0 až 1. Když měli minus 1 až 1, tak musí mít stejné. Když měli RGB, musí mít RGB. Jo? Někdy třeba trénují na BGR nebo na úplně jako jiném color spaceu, takže. Když oni trénovali na HSV a je tam nacpu RGB obrázek, no tak možná to nějak bude fungovat, ale pravděpodobně mnohem hůř, než by to jako mohlo fungovat. A mimochodem, to jsem se ani nevšiml, ale tady můžeme vidět, že když chcete jako zvětšovat fakt jako velký obrázek a nechcete, aby vám došla paměť na grafice, tak čím to tady dělají? Že? Patchingem. Toto jsme si ukazovali v té segmentaci. Vezmu obrázek, rozsekám ho na menší kousky, aplikuju ten upscaling na každý kousek a pak ten výsledek zase slepím dokupy. Jo, takže tady můžeme vidět, že jsem si ten patching teda nevymýšlel, že to není nějaká jako moje invence, ale to opravdu věc, co se reálně používá, prostě když mám moc velký obrázek, nebo když v té segmentaci konkrétně to bylo spíš proto, aby ta neuronka jako viděla ty malé detaily, tak si to můžu takhle hezky rozpečovat. Jo, takže
Dá se to jako pěkně tady ty věci stáhnout z internetu. Ten, co jsme si ukazovali, jo, coloring, image coloring, tak teda jenom ať ukážeme, že i na to jsou věci, tak myslím, že byl ještě trošku lepší přímo nějaký, možná to bylo v PyTorchi. No. Já myslím, že teď jsem to úplně nenašel jako rychle na Google, ale vím, že ještě jedna jako taková knihovna, mám to pak, když tak hodím na Discord, která se jako fakt hodně používá na to barvení a myslím, že z toho udělali nějakou firmu a to pak můžete jako koupit, že vám to prostě udělá ještě nějak lépe, než to, co je na GitHubu. Tady tohle jsou spíš nějaké jako pokusy lidí, co si sami zkoušeli. Jo, můžeme vidět, že třeba tady jako ta Sepiová se tam jako objevuje nějak podezřele hodně, ale tady už se třeba dostali aspoň do stavu, kdy prostě jde jasně vidět, že prostě ta neuronka chápe OK, jako nebe je asi modré, tráva nebo prostě whatever, co to tu je, asi jako nějaké žluto-zelené a zbytek je sepie pro jistotu, jo. Jo, tady zase jde třeba vidět, že jako pomocí toho AI, když jako můžeme poznat nějaký jako kontext, jo, že třeba tady určitě ta neuronka pozná kontext, že ta tráva je jako zelená, tak to jako nějak odhadne, ale ona vlastně nemá jak úplně třeba přesně poznat, jakou barvu trička ten člověk měl, že? To prostě, jakoby ten, kdybych vyfotil toho člověka v modré, červené, zelené barvě, tak ta, když to pak převedu do toho grayscale, tak jakoby v tom jasu ono to může vypadat úplně stejně, že? A já vlastně bych mohl mít jako nekonečně, nebo ne nekonečně, ale jako obrovské množství různých barev toho trička a ta neuronka jako neví, jako podle čeho si má vybrat, že? Takže ona prostě vybere nějakou barvu, která v podstatě plus minus odpovídá asi tomu, co jako viděla v tom svém datasetu. Jo, takže tady prostě zrovna asi v tom datasetu převážilo něco takového, že když tam bylo nějaké takovéhle okolí, nějaká tráva, nějaké černé gatě, něco nebe, tak zrovna to dopadlo tak, že to prostě vygeneroval tu růžovou barvu. Jo, ale prostě ono to jako není schopné odhadnout, jaká tam ta barva byla. Jo. Zase nemůžeme po té AI chtít úplně jako zázraky. Prostě když tam ta informace není, tak ona si nějakým způsobem vymyslí, ale má to jak ChatGPT, že jo? Prostě může si to ty data, ty odpovědi jako vymýšlet. No a tady pak jde vidět takový artefakt, kdy se tomu nějak jako zalíbila ta růžová a použilo i to i tady, kde očividně jako neměla být, že? Tady samozřejmě mělo být jako pozadí normálně té trávy. No, takže tohle není úplně nějaký jako moc jako dokonalý, zase se pijova, nějaký jako dokonalý model, ale myslím si, že to je víceméně skoro stejný přístup, jako jsem použil já, akorát to trénovali asi trošku dále. Já jsem četl v nějakém článku, že to někomu trvalo 3 dny, než to jako začalo dělat něco rozumného. Tak dneska možná s rozumnou grafikou, nějaké novější architektury, tak aspoň ten jeden den na Karolíně, kdyby si to zkusilo, tak by to mohlo dopadnout nějak jako rozumně. Tak, takže to bylo barvení a super resolution. Vidíme, že to jsou plus minus jako vyřešené problémy, dá se říct. Tady třeba dovidět, moc nejví na tom projektoru, ale fakt jako to umí pěkně ty věci zostřit. Co se s tím dá dělat dál? Tak to, co jsem tady ukazoval já, tady vlastně v těch demech na začátku toho cvičení, mě to prostě nějak jako barvilo tak, tak to je takový jako obecnější princip, který si nazývá style transfer. Možná přemýšlím, na čem to nejlépe ukázat. Tady nevidíme ty zdrojové obrázky. Jo, tohle jsou v podstatě nějaké fotky, které tím style transferem byly překresleny do nějakého stylu, třeba podle nějakého malíře nebo podle nějaké jako referenční fotky. V CycleGANě bychom to měli vidět ještě trošku hezčej. Jo, takže myšlenka toho style transferu je v podstatě taková, že my chceme vzít nějakou fotku, třeba tady fotku, a aplikovat na ní nějaký styl. To znamená, my jako nechceme tu fotku změnit úplně, jo? My chceme prostě zanechat nějaký obsah, který je v té fotce, ale chceme změnit to, jakým způsobem je ten obsah vyjádřen. Jo? Takže tady třeba máme nějakou fotku jako zeber a ta neuronka se, ať už jako lépe nebo hůře úspěšně, snaží prostě zanechat ten stejný obrázek, ale prostě změnit styl zebry na koně. A nebo naopak z koně udělat zebru. A nebo
z obrázku nějaké letní krajiny udělat obrázek zimní krajiny. A nebo z obrázku zimní krajiny udělat obrázek letní. A nebo takový typický příklad, co se jako používá u toho style transferu, tak mám nějakou fotku a chci ji vlastně překreslit ve stylu třeba nějakého malíře. Jo? Takže takhle by to nakreslil Monet, takhle by to nakreslil Van Gogh, takhle to jsou nějaké asijské ukiyo malby, se to jmenuje, to jsou takové prostě samurajské obrázky, nebo nevím, jak tomu říkat. Jo, a tohleto je vlastně všechno jako ukázka style transferu. Těch jako aplikací, na co se to dá použít, je víc. Může to typicky, často jestli máte třeba jako aplikaci na mobilu, která vás nějak jako srandovně prostě upravuje, tak to je v podstatě taky style transfer. Jo? Jde prostě o to, že ten obsah toho obrázku musí zůstat stejný. Jo, kdyby vás to vyfotilo a upravilo by vás to, že vám to přidá vous, ale zároveň to z vás udělá prostě, já nevím, 80-letou stařenku, tak to asi nebude úplně to, co chcete, že jo? Protože vám se změní ten styl, ale i ten obsah. A vy potřebujete ten obsah. Jo, tady tenhle ten princip se třeba jmenuje, to jsou sítě založené na takzvaném style genu, což je v podstatě nějaká jako generativní síť vytvořená původně jako NVD. A ten style gen, on se vlastně jakoby, co oni jako původně udělali, je to, že oni umí jako generovat fake lidi, jako obrázky fake lidí. Viděli jste někdy takovou tu webovku This person does not exist? Jo, asi. To je taky docela známé. Jo, takže prostě webovka, která v podstatě jako při každém nahrání generuje jako fake člověka. A ono to víceméně funguje tak, že ono si to vygeneruje jako náhodný vektor. Jo, ono má to prostě nějaký vektor, nějaké dimenze, nevím kolik to je, 1024x něco. Vygeneruje ho náhodně a pak vlastně oni mají neuronku, která se jako učí z toho vektoru vygenerovat nějakou fotku člověka. Jo, pomocí nějaké generativní adversariální sítě, to si dneska vysvětlím, jak to funguje. A tím pádem, když oni vlastně z toho vektoru umí udělat fotku, no tak když já vygeneruji náhodný vektor, úplně jako libovolný, a aplikuju na to tu neuronku, tak já vlastně můžu generovat jako nekonečné množství lidí, že? A toto jsem ukazoval předtím, jak jsem tam měl ten grid s těma mýma obrázkama, tak to vlastně funguje tak, že oni jako nejprve vygenerují ten náhodný vektor, a pak ten vektor se snaží upravovat tak, aby ten vytvořený člověk vypadal co nejblíže jako ta moje fotka, aby mě jakoby zrekonstruovali. A v momentě, kdy mě zrekonstruují, tak pak vlastně oni umí s tím vektorem udělat nějaké jako věci, které upravují právě tu fotku. Jo, takže třeba vy si můžete pak stáhnout jako vektory nebo prostě nějaké čísla, které přičtete k tomu vektoru a ono to z vás udělá homera. Jo, a udělá to z každého člověka homera, akorát prostě potřebujete nejprve zrekonstruovat ten váš obličej. Ten možná, když jsem teda u toho style genu, tak jenom si najdu nějaké ukázky té rekonstrukce, protože tady možná na té mojí, na tom mém jednom obrázku to jako nešlo tak vidět, že to opravdu může jako dopadnout jinak. Já jsem s tím hodně hrál před pár lety, ale teď už. Ono těch style genů jako vzniklo víc, tak možná tady budu mít. Ono se to občas ukazuje na celebritách. Protože ono se tady učí na datasetu celebrit, nevím teda úplně jako z jakého důvodu, ale možná to mají prostě. No nevím, jestli bychom poznali tady z těch fotek, že to jsou jako zrovna celebrity, ale tak. No, dejme tomu. Já jsem ho chtěl ukázat tu, jestli ten vektor tu někde bude. Jo, tak tady na té interpolaci jde vlastně vidět to, že pokud máme nějaký jako vektor, který jako reprezentuje třeba tenhle ten obrázek a máme vektor, který reprezentuje tenhle ten obrázek, tak my vlastně, pokud jenom půjdeme mezi těmi dvěmi vektory v tom vektorovém prostoru, tak se vlastně jakoby můžeme jako, jak to říct, interpolovat třeba mezi jako dvěma člověky. Jo, a tady si myslím, nebo doufám, že na tomhle právě jde vidět, že na pozadí té fotky je nějaký vektor, který reprezentuje. Jo, nějaké prostě, nějaké čísla, které my si vůbec nedovedeme představit, co znamenají, ale ta neuronka je prostě naučena na to, že z toho čísla vygeneruje obrázek, zatím nevíme jak, to si ukážeme později, ale když už teda máme ty čísla, ten vektor, tak my v něm vlastně můžeme jako chodit, vyloženě prostě se v něm jako pohybovat v nějakém tisícidimenzionálním prostoru,
A pak vlastně můžeme generovat, tak, možná jste viděl někdy takovou animace, jak tam bliká milion takových různých obrázků a tak se to různě jako přepíná. Tak to je právě díky tomu, že na pozadí toho je nějaký ten vektor. Ono se, ten prostor těch vektorů se často nazývá latent space. Jako nějaký prostě, nějaký prostor na pozadí nebo nějaký vedlejší prostor, ve kterém se můžeme jako hýbat a dělat různé šílenosti. A když tak vám na ty úpravy těch obrázků můžu ještě příště ukázat nějaké dema. Teď jsem do toho spíš tak jako zabrousil. Děsivé. Já mám nějaké interaktivní dema, ale teď to, bohužel nemůžu úplně tu kameru jako tady zapínat kvůli tomu nahrávání. Jo. Dobře, takže ukázali jsme si, že máme nějaký style transfer, ukázali jsme si, co se s tím jako dá jako dělat a teď se můžeme podívat na nějaké jako konkrétní implementace těch neuronek, které třeba něco takového jako ten style transfer umí dělat. Tak jedna z nich jsou, to už jsem zmiňoval, to jsou ty takzvané generativní adversariální sítě, neboli GANy. Jo, už slyšeli jste někdy ten název GAN, jo, taky se to jako často používá někde jako v článcích a tak, že nějaká neuronka je založena na tom GANu a co to všechno umí nebo neumí. Tak na ty GANy se podíváme jako trošku víc dopodrobna, ale ještě předtím, než se k tomu dostaneme, tak bych ukázal takový jako jednodušší přístup, jak se dá dělat ten style transfer. Jo, mimochodem ten Arcane Gun, to jsem tady ukazoval na začátku cvika, tak to je normálně na GitHubu, jo, to si můžete jako stáhnout a je to na dva řádky, jo, jako to spuštění toho. A běží to i docela ve slušném FPSku, takže to si klidně můžete jako vygooglit a můžete mít svůj vlastní Arcane Gun a třeba to aplikovat na nějakou fotku někoho známého, no tak. Nebo sebe. Což vlastně máte ostatně i za domácí úlohu. Udělat si nějaký style transfer na své fotce. Tak, to můžeme potom. A taková jakoby nejzákladnější způsob, jak se ten style transfer dá dělat jako i bez těch GANů, a na tom uvidíme i takový trošku jiný přístup k tréninku, tak je v podstatě takový, že my ani jako nebudeme trénovat žádný jako dataset, ale v podstatě my to uděláme tak, že vlastně bude mít vždycky nějakou fotku toho obrázku, co teda chceme jako aplikovat na ní nějaký styl. Pak budeme mít fotku nějakého stylu, ze kterého vlastně chceme jakoby vytáhnout tu reprezentaci toho, jakým stylem je ten obrázek jako nakreslený. A budeme chtít udělat jako to výslednou fotku, kde vlastně vezmeme obsah z toho jednoho obrázku, styl z toho druhého obrázku a nějakým způsobem je dáme dokupy. Jak můžou vypadat takové obrázky stylu? No tak to jsou typicky věci jako třeba něco takového. Prostě máme nějaký oheň, ohnivý styl, nebo máme nějakou mozaiku, nějaké kytky, nebo něco takového. Jo, prostě něco, co nějakým způsobem má jako zajímavý barevný styl, co, jo, nebo nějakou vlnu, nebo třeba nějaké známé obrázky, jo, tady Starry Night, co tady ještě. Jo, prostě něco vlastně u čeho je úplně jedno, co to má za obsah, ale jde o to, jaký to má styl, jakým způsobem prostě chceme, aby se nějaká věc jako nakreslila. No a co my teď s tím jako můžeme udělat, když máme jeden obrázek obsahu a jeden obrázek stylu, že? To se jako vůbec nepodobá tomu, co jsme dělali doteď, že jsme měli 10 000 obrázků, nějaké jako velké datasety. Ono teda i s těma velkýma datasetama se dělá ten style transfer a občas to jako dopadne líp, ale tady tohle je taková jako velmi jako pěkná myšlenka, že vlastně ten dataset ani nepotřebuju a použiju jakoby jiný styl učení. Jo, tak co se teda stane? Máme ty dva obrázky, chceme udělat ten výstupní obrázek. Tak vezmeme nějakou konvoluční síť, tady v tom případě je to VGG, což je vlastně, bych řekl, takový předchůdce ResNetu. Jo, je to úplně taková nejklasičtější konvoluční síť, jako bychom tady, prostě jako by člověk nabouchal jako na první dobrou. Tam vlastně není nic jiného než konvoluce pooling, konvoluce pooling, konvoluce pooling, hustá vrstva. Jo, když se podíváme na nějakou architekturu, tak to opravdu, ono se vlastně ta zkrátka je very deep convolutional, vlastně jako VGG, jakože to je velmi hluboká síť. A tam fakt jako, tam nic není, jo, ještě když to zvětším.
Tam je prostě konvolce, pooling, konvolce, pooling, konvolce, pooling, konvolce, pooling, pátá konvolce, pátý pooling a pak hustě propojená vrstva, 1, 2, 3, bo to už jako na nás, kolik jich tam dáme, a to je všechno. Jo, samozřejmě ta síť, ona může existovat v různých variantách, může být jako mnohem ještě hlubší než jenom těch pět vrstev. Kdybych tady šel z jiného rozměru než 2, 2, 4, tak bude asi hlubší. Tady už jakoby, já vlastně nemůžu jít hloubš, protože mě už jako omezuje jakoby mocní na dvojky. Protože každý pooling mi to, jako, to říct, napůlí tu dimenzi. Takže když to napůlím jednou, dvakrát, třikrát, čtyřikrát, no tak už jsem na takovém obrázku, kdy už jako 14x14 to už není nic, že? Když to, kdybych tady měl Full HD obrázek, tak to můžu napůlit ještě párkrát a ještě to jako bude dávat smysl. Jo, takže VGG úplně prostě triviální síť, ještě mnohem jednodušší než ten ResNet, který tam má nějaké jako speciální vrstvy, přeskakovací, blablabla. Bla, bla. No a co my s tou neuronkou budeme dělat? Tak my tou neuronkou proženem ten náš obrázek s tím obsahem a tím v podstatě my ani jako nepotřebujeme vlastně na konci mít žádnou hustou vrstvu, jo? My jakoby ani nebudeme vlastně tady nic učit, jenom to jako necháme projít tím obrázkem a na konci dostaneme výstup nějaké té poslední konvoluční vrstvy. To stejné uděláme s tím stylovým obrázkem. Necháme to zase projít tou naší neuronkou, která bude přetrénována na nějakém ImageNetu, tak jak jsme zvyklí. A dostaneme vlastně ty výstupy těch jednotlivých vrstev, a tady si možná nechám ten obrázek. Dostaneme výstupy jednotlivých konvolučních vrstev, že jo? Tady bude nějaký výstup, nějaký výstup, nějaký výstup a na konci bude prostě nějaká třeba 7x7x512 nějakých čísel. No a teď to stejné uděláme s nějakým jako obrázkem, který teda budeme chtít jakoby vygenerovat, jo? Který na začátku v podstatě bude jenom třeba náhodný šum, jo? Prostě vygenerujeme nějaký náhodný šum. Zase to necháme projít tou neuronkou, tou konvolučkou. A my se v podstatě budeme snažit udělat to, abychom ty výstupy těch jednotlivých konvolučních vrstev mezi tím naším generovaným obrázkem a těmi našimi stupními obrázky udělali nějakým způsobem jakoby co nejpodobnější. Jo. Takže když si představíme, co se stane v té neuronce, když tam dáme nějaký obrázek, takže jo, ty filtry té konvoluce projdou ten obrázek a vygenerují nějaké prostě jako věci, že jo, takové ty mini obrázky, jak jsme viděli, jsou nějaké rohy, tvary, hrany, kolečka, čtverce, prostě takové jako věci, kterým moc, jakoby, moc jako nerozumíme, co vlastně jako znamenají. Když to jde do té druhé vrstvy, tak se nad tím začnou stavět nějaké jako větší koncepty, takže už tam prostě uvidíme, že tam budou nějaké kolečka, čtverce, nějaké jako tvary, třeba oči, uši, nebo nevím, kola nějakého auta, nebo tak dále. A čím vlastně dál a výš půjdeme v té síti, tak tím víc jakoby high level featurey se ty konvoluce budou učit. Jo? Takže tady v té poslední vrstvě ty konvoluce vlastně už budou detekovat, jo, vidíme, že je jich tady 512, takže už tam těch konceptů víc, a budou detekovat, já nevím, třeba jestli tam mám jako oči, jestli tam mám uši, jestli tam mám kola od auta nebo takovéhle různé věci. Jo? Když to tady v těch prvotních vrstvách, se to bude spíš jakoby snažit učit takové ty úplně low-level věci, jako hrany, rohy a tak dále. No a my tady toho jako můžeme využít, kdy my si můžeme jako vybrat nějaké konkrétní vrstvy z té konvoluční sítě a snažit se jako přiblížit tyhle ty vrstvy buď tomu obsahu, anebo tomu stylu. Jo, takže když to jako správně navolíme a řekneme, že prostě třeba ty high-level featurey chceme mít podle stylu a ty low-level featurey chceme mít podle obsahu, tak ta neuronka by se pak měla chovat tak, že právě nám jakoby zajistí, že ten obsah toho obrázku tam zůstane stejný. Jo, to znamená, prostě budu tam mít jako nějakou hlavu, budu tam mít jako oči na tom místě, jako kde mají být. Ale ten styl toho obrazu, to znamená prostě to, jakým způsobem je to vykreslené, jaké to má nějaké jako pozadí, že tam jsou nějaké šmouhy a tak, tak ten se nám převezme z toho druhého obrázku. Jo? Takže my se v podstatě jako budeme snažit interpolovat ty váhy té naší jako neuronky tak, abychom si vzali kus z toho obsahu a kus z toho stylu. A můžeme si pak jakoby říkat, jak moc budeme chtít. Můžeme třeba mít jako hodně obsahu, trochu stylu, nebo málo obsahu, hodně stylu, a pak už to ale jako začne
začne dělat jako nesmysly, protože už se nám ztratí vlastně ten obsah z toho obrázku. Jo. Konkrétně, jak se jakoby tohleto počítá, ta podobnost, nějaký jako style loss nebo content loss, tak v podstatě se vezmou takzvané feature mapy, což feature mapa je v podstatě výstup nějaké konkrétní konvoluce. Jo, myslím, že jsem ten pojem možná i zmiňoval, když jsme se bavili o konvolucích. Takže konkrétní feature mapa je prostě tady třeba ta černá, teda pardon, tady tahle ta jako modrá deska. Jo, je to prostě nějaký výstup. Pardon, je to výstup z té konvoluce a tady třeba v téhle konkrétní vrstvě těch feature map bude 64, protože tam mám 64 těch různých konvolučních masek. Jo, tady už jich bude zase dvakrát víc, dvakrát víc, dvakrát víc. Tady to zůstalo na 512. A já můžu v podstatě vzít ty feature mapy, které se mi vygenerují na tom content obrázku, to znamená na tom, kde chci mít ten obsah, a feature mapy na tom obrázku, který já jako generuju. A ten loss, který budu říkat té neuronce, je v podstatě, jak daleko jsem od toho výstupu té feature mapy toho content obrázku. Jo, takže já, když si na začátku vygeneruju náhodný obrázek, proženu ho tou konvolucí, tak ty výstupy těch konvolucí budou samozřejmě nějaké jako nesmysly. Že jo? To je prostě nějaký šum. Já si vygeneruju šum a budu tam dostávat nějaké nesmysly. A teď ten loss mi říká, jak se v té konkrétní feature mapě na tom vygenerovaném obrázku vzdaluju od výstupu té feature mapy na tom obrázku s tím obsahem. Takže já se vlastně snažím upravovat ten obrázek, jo, teď nebudu vlastně, já nebudu nějak upravovat tu neuronku, já budu upravovat jenom ten obrázek, tak ta derivace tady tohle losu mi bude říkat, jak mám upravit ten vygenerovaný obrázek tak, aby ty výstupy těch jednotlivých konvolucí v té mé síti se co nejvíce blížily výstupům těch konvolucí, když jsem do nich nacpal ten obsahový obrázek. Dává to aspoň trošku smysl? Jo, takže tady vidíme úplně jiný styl učení, než jsme měli doposud. Nemáme žádný dataset, máme přetrénovanou síť na nějakém ImageNetu a když děláme tu derivaci a nějaký loss, tak neupravujeme tu síť, ale upravujeme ten vlastně výstupní obrázek, jo? To, co jakoby generujeme, ten náš style transferovaný obrázek. A ten loss, pomocí kterého budeme měnit ten obrázek, je, říkáme, že ty výstupy, když proženu ten obrázek tím VGG, tak ty výstupy těch feature map by se měly jakoby podobat tomu content obrázku. No a díky tomu, když to budeme dělat, tak kdybychom vlastně učili tohle, tak jakoby postupem času během toho tréninku vygenerujeme obrázek, který bude stejný jako ten vstupní obsahový. Tak to by jako samo sebe bylo k ničemu, že? To jsme mohli ten obrázek prostě skopírovat. Ale my do toho zaneseme ještě složku toho stylového obrázku, style image, a tam v podstatě budeme dělat jako něco podobného. Ono jakoby ten výpočet je trošku jako složitější. V podstatě jako jediné, co se tam jako mění, je, že se přímo nedělají odečty těch feature map, ale řeší se tam nějaká jako euklidovská vzdálenost mezi nějakou jako gramatici, což vlastně moc jako nevím, jaké to má jako matematické důsledky, ale v podstatě se jenom vezmou ty feature mapy a udělá se mezi nimi jako skalární součin. No a pak se to víceméně zase odečte a hledáme jako vzdálenost. Jo, takže v podstatě víceméně něco podobného jako u toho content obrázku, nějakým jako trošku složitějším výpočtem, ale můžeme si představit pro jednoduchost, že to je to stejné. Takže vlastně tady učíme, jak upravit obrázek, aby ty výstupy těch konvolucí byly stejné jako u obsahu. Tady učíme, jak upravit obrázek, aby ty výstupy těch konvolucí byly stejné jako u toho style obrázku. No a ten výsledný los bude to, že sečteme ty dvě věci a dáme tam nějaký jako modifikátor. Takže řekneme si, chceme třeba 0,2 obsahu a 0,8 stylu. Jo? No a teď vlastně, když to budeme jako dělat furt dokola, tak ten náš obrázek se zase pomocí toho losu, gradient, descentu, derivaci, blablabla, bude měnit tak, aby ty výstupy těch konvolučních masek byly vlastně jako třeba 0,2 obsahu a 0,8 toho stylu. Jo? A jenom tady tohletou věcí vlastně můžeme vygenerovat obrázek, který bude mít ten style transfer. A nebudeme nic vlastně měnit s tou sítí. Ani nás nezajímá, co ta síť vlastně na konci vrací. Jo? To vlastně zahodíme. Nám jde jenom o ten gradient, jenom o ten výpočet toho, jak máme měnit ten vstupní obrázek. No, tady je pak nějaká, nevím, jestli to je vyloženě jako animace, jestli to ukazuje, jak to dopadlo, trošku jo. Já to mám když taky lokálně, takže já to spustím.
Jo, takže tady vidíme, dáme obrázek, proženeme sítí, spočteme ten loss, to znamená, jaké to vrací ty feature mapy, jak jsou vzdálené od feature map tohle obrázku, sečteme to, dáme tomu nějakou škálu a on nám to postupně bude dělat obrázek, který by si měl víc a víc podobat tomuhle obsahu, ale tomuhle stylu. Jo, vidíme, že na začátku to je náhodný šum, že to je vlastně jako náhodný obrázek. A tenhle ten přístup dělá, jako bych řekl, velmi pěkné výsledky, jakože ty obrázky pak jsou fakt, jo, třeba tenhle ten obrázek je jako fakt jako krásný, mi přijde, že to zachycuje dobře ten obsah, ale zároveň to vypadá hodně podobně jako tady ta malba. Takže ten výsledek jako bývá fakt pěkný. Můžeme si to spustit lokálně, já jsem si tady stáhl z netu nějaké demo. Aha, demo se mi ukazuje tady, OK. Jo, tak teď má vlastně vstupní obrázek tady takového nějakého pejska a ten stylový obrázek je to, co jsme viděli předtím, ten Starry Night, tady takový známý tohleto v podstatě. Jo, takže ono mi to teď v podstatě v každé té iteraci, čím dál více to učí, tak se to snaží s nějakým poměrem jako zachovávat ten obsah a s nějakým poměrem do toho cpát ten styl. Jo, to jako asi nejde úplně moc dobře vidět, ale jako když se na to dívám takhle na blízku, tak třeba ta hlava toho pejska je fakt jako vykreslená pomocí toho stylu docela pěkně. Nevím, jestli tady můžeme jednoduše upravit ty váhy těch jednotlivých stylů. Jestli to tu je. Jsem zapomněl. Jo, je tady style weight je, no, tady má nějaké divné škály, teda tady je style weight 1 000 000 a content weight 1. Tak když dám style weight 10 milionů, nevím, jestli to bude velká změna. Možná ne. Každopádně, když teď jako vidíte, jak to funguje, tak napadá vás nějaká jako, jo, tak když tam style weight 10 milionů, tak vidíme, že už to vlastně, že už to jako, dá se říct, jako zapomněl ten obsah, jo? Že už to vlastně jenom generuje nějaký random změť, která je jako závislá akorát na tom stylu, ale už jako ne na tom obsahu. Takže musím prostě mít správně nastavené ty poměry, abych tam jako zachovával i ten stupní obsah. Možná když dám jenom třeba 2 nebo 200, jo, 2 miliony, jestli to bude vidět ten rozdíl. No tak už ty 2 miliony je hodně, už vidíme, že ta struktura toho obsahu se nám z toho ztrácí a to je docela jako častý problém toho style transferu, že fakt musíte jako opatrně balancovat ten obsah a ten styl, protože když se vám ten obsah ztrátí, no tak máte jako v podstatě změnit nějaký random char. Jo, vy potřebujete ten obsah a ten styl jenom trošičku. Napravá se teda jako nějaká nevýhoda tady toho konkrétního řešení pro style transfer, co jsem ukazoval? No, je to pomalé jak prase, že? Protože vlastně jako výhoda je, že nepotřebujete dataset, to je jako super. Nevýhoda je, že když chcete jeden obrázek nastylovat, tak vy tady musíte udělat prostě 100 000 iterací, nebo teď prostě to trvalo vteřiny nebo desítky vteřin, než dostanete ten jeden obrázek. Jo, takže kdybyste třeba chtěli udělat na jim real-time aplikaci, což jsem zase dělal jako exponát pro DOF a je to jako těžké to udělat v real time, tak určitě bych nemohl použít tenhle ten přístup, protože když chci 60 fps, tak nemůžu čekat na ten obrázek prostě minutu. Jo? Takže tady tenhle ten přístup, takové trošku úplně jiné učení, než co jsme doposud viděli, tak je jako pěkné v tom, že dává dobré výsledky a nepotřebuje to dataset, ale je to už jako blbé v tom, že to je strašně pomalé. Jo? Takže to se pak třeba používá na to, když to chci dělat v real time, tak těch přístupů je zase jako víc, ale jeden takový jako pěkný přístup, který jsem vlastně využil i pro to demo, jak jsem tady měl tu malbu z toho 16. století, tak vlastně to stejné jsem použil, je, že vy si vezmete dataset třeba 10 000 fotek, natrénujete pomocí tady tohohle, uděláte vlastně si, jako zase uměle si vytvoříte dataset, prostě fotka, nastylovaná fotka pomocí nějakého konkrétního stylu, já to už teď budu muset dělat pro konkrétní styl,
Takže budu mít třeba 10 000 dvojic obrázek, stylovaný obrázek, obrázek, stylovaný obrázek. No a potom využijeme to, co už jsme tady viděli, že jo, nějakou tu segmentační v ozovkách síť nebo prostě něco, co umí z obrázku do obrázku. A pak už se vlastně učím ten mapping mezi tím vstupním obrázkem a tím nastylovaným obrázkem. Naučím úplně klasicky jako síť, která umí z obrázku do obrázku, a potom budu mít síť, která třeba v 60 fps mi umí ukazovat to, co jsem tady měl na začátku, že mě to jako transferuje. Jo, takže ty věci se dají i tak jakoby různým způsobem jako kombinovat a vytvářet si třeba jako dataset pro to, abychom mohli natrénovat nějakou jinou síť. Jo, což je mimochodem i velmi pěkný use case generativních sítí, že prostě když si umím vygenerovat data, tak si umím vlastně vygenerovat dataset a na tom jako natrénovat třeba nějakou jinou neuronku. A to si můžeme ukázat třeba na... Tady, když už jsem teda si vytrénoval ten dataset a chci teď jít z obrázku na obrázku, tak takový jako velmi pěkný přístup, který jsem zase používal na to, jak jsem tady měl ty malby, tak se jmenuje Pix to Pix. A to je v podstatě taková jako pokročilejší neuronka na to, že jdu jako z obrázku do obrázku. Jo, takže třeba pak můžu udělat něco takového, že jo, my jsme si ukazovali segmentaci, že jdu z obrázku do nějaké jako segmentované varianty, někdo to olabeloval. No a proč by jako nemohli jít v opačném směru, že jo, jako udělám si nějakou, jakoby, kdyby si chtěl nakreslit nějakou jako scénu, tak já si můžu udělat to, že si vymyslím nějakou segmentaci, prostě v nějakém klikátku si řeknu, tady je země, tady jsou auta, tady jsou stromy, a pak tou neuronkou vlastně nechám zpětně zrekonstruovat, jakoby, jak by měl vypadat ten obrázek. Jo, a můžu si s tím třeba i, můžu si nechat jako vygenerovat více variant, dělat si s tím. Tohle je mimochodem jako 5 let starý výsledek, jo, takže samozřejmě to už jako dneska už je to úplně na jiné jako úrovni, co to jako zvládne. Tohle je jenom prostě takové jednodušší řešení, ale jako i s tím jsem byl třeba schopen udělat tu malbu a nevypadalo to úplně špatně, jo? Takže i třeba ten Pix to Pix jako funguje docela pěkně. Samozřejmě dneska v době dálí a tak už je to zase osvětelné roky jako napřed, jo? Co to jako zvládne dělat. Jo? Takže můžete ty věci nějakým způsobem jako kombinovat, můžete si udělat třeba segmentační masku obličeje a generovat z toho pak na základě jako nějaké obličeje. Tady tohle zase jsou takové jako docela jako starší výsledky, takže vypadá ještě trochu děsivě, jako nedělá to ten jako kompletní obličej. Ale v podstatě můžete s tím udělat to, že pak jako třeba ten obličej jako rozhýbete, rozanimujete, můžete si udělat obličej podle nějakého jako slavné osobnosti a pak si ho jako rozpohybovat třeba na základě jako svého obličeje a tak dále. Těch věcí, co se s tím dá dělat, je jako milion. Já vám pak, když tak třeba ještě pošlu na Discord nějaké ukázky, to se dá dělat třeba pomocí těch sítí jako obrázek na obrázek a vlastně i pomocí těch generativních sítí. Tady u toho, třeba u toho Pix to Pix nebo u toho StyleGenu, co jsme si ukazovali, tak já jsem vám vlastně jako říkal, že třeba u toho StyleGenu, se teda k němu vrátím, že ta neuronka jako funguje tak, že ona dostane nějaký vektor a pak z něho jako vygeneruje ten obličej. Jo? A ta, proč se to jmenuje generativní nebo GAN, tak my chceme ten cíl, kterou chceme dosáhnout, je, že vlastně budeme umět generovat obličeje a díky tomu pak budeme moct dělat všechny ty další aplikace, co jsem tady ukazoval. Budeme moct dělat style transfer, budeme moct upravovat vlastnosti našeho obličeje v závislosti na úpravě toho vektoru a tak dále. Takže jak vlastně funguje tady ten princip, že se můžu jakoby z nějakého random vektoru dostat do třeba obličeje? Jako jak ta neuronka je vlastně schopná se tohleto jako naučit? Tak k tomu si povíme něco právě o těch takzvaně generativních adversariálních sítích, což je zase jako jenom jeden z přístupů, ale takový jako asi původně nejznámější, vzniklo to někdy v roce 2016. Vymyslel to Ian Goodfellow, kterého pak najala Tesla a vlastně jim vedl celé AI v Tesle. A ta myšlenka tady těch GANů, na kterých je založené vlastně většina věcí, co jsem tady dneska ukazoval, z těch pokročilejších, tak je taková, že my teda chceme udělat síť, která bude umět generovat data na základě nějakého datasetu. Takže my budeme mít dataset třeba 10 000 obličejů lidských a chceme udělat neuronku, která bude umět generovat nové obličeje, které se budou podobat těm z toho datasetu. Jak na to? Tak my uděláme takovou jako dost šílenou věc, a to je, že budeme mít jako dvě neuronové sítě místo jedné. Ta
jedna naše síť bude takzvaný generátor, to znamená, ta se bude, ta v podstatě dostane na vstupu nějaký ten, čekaj, ještě furt učím, že to tak topí, nebo, no, to prostě topí, no, dobré, pardon. Ta dostane na vstupu vektor a bude se snažit generovat nějaké obrázky, to budeme říkat generátor, a druhá síť se jmenuje diskriminátor, a ta bude dělat to, že se bude koukat na obrázky, třeba tady budeme mít obrázky koček, a bude se snažit uhodnout, jestli ten obrázek pochází z toho datasetu, to znamená, je to reálný obrázek, a nebo jestli ten obrázek byl vygenerovaný tím generátorem, to znamená, že je jako fake obrázek. Jo. To jako na první dobrou zní samozřejmě jako tak divně, jako proč mám neuronku, která jako hádá, jestli obrázek je reálný nebo ne. No protože my to budeme využívat tady ten princip, ty dvě neuronky, aby oni spolu jakoby v podstatě bojovali. Proto se to jmenuje adversariální sítě, jo, protože tam je nějaký jakoby prvek nějakého nějak souboje těch jako sítí. A ten generátor, on vlastně na začátku, on bude úplně jako hloupý. On vlastně, to bude nějaká náhodná síť, ona prostě dostane vektor a vygeneruje nějaký nesmysl. Jo, a ten diskriminátor prostě bude říkat, ne, tohle není jakoby ten obrázek, který, on, ten diskriminátor uvidí ten dataset a říká, ne, to není obrázek z toho datasetu. No a on jako bude vlastně pořád takhle dávat jako feedback tomu generátoru, oni se budou jako navzájem jako upravovat, generátor bude generovat lepší a lepší obrázky, diskriminátor bude jako lepší a lepší v tom rozpoznávání, co je reálný a co je špatný obrázek. A díky tomu, že oni se budou takhle jakoby sparring partnerovat a zlepšovat, tak ten generátor postupem času začne jako v podstatě generovat teoreticky obrázky, které by měly být jako nerozeznání od těch reálných obrázků, a ten diskriminátor už v podstatě nebude jako schopen rozeznat, jestli ten obrázek je jako reálný nebo ne. Jo? Takže takhle jako bude vypadat průběh té sítě. Že prostě teda průběh toho trénování, že ty sítě se budou neustále takhle navzájem jakoby jako boxovat a učit se, zlepšovat se navzájem. Jo? Tohle pořád nevysvětluje, proč to funguje, jo? Samozřejmě. To je jenom jako popis toho, co to vlastně jako dělá. A my si ukážeme jako přímo v kódu, jak teda se to jako dá použít, jak to jako vypadá. A ukážeme si to na našem oblíbeném datasetu NIST. Jo, takže klasika, máme nějaké jako fotky, teda, no, nejsou fotky, jsou spíš kresby nějakých číslic. A budeme chtít udělat jako neuronku, která bude právě jako generovat tyhle číslice. Jo, takže jak to může vypadat? Já už to tady nebudu jako kodit od nuly, protože to bychom tím zabili 2 hodiny, takže jenom jako popíšu nějaké možné řešení. Takže budeme mít model, který bude ten generátor. Jak ten generátor bude vypadat? Tak říkali jsme si, že na vstupu potřebuje nějaký vektor, že? Který bude vlastně popisovat ten konkrétní, to bude nějaký abstraktní popis nějaké jedné číslice. A ten generátor bude mít za úkol jít tady z tohle vektoru, což pro nás bude 100 čísel, a dojít kam v tom NISTu? Co on potřebuje udělat z toho vektoru? Tak co bude generovat ten generátor v tom NISTu? Číslice. Takže to bude nějaký obrázek a jestli se pamatujete, bylo to 28 na 28. Takže vstupem bude vektor třeba 100, to jsem si vymyslel, to může být 250, prostě nějaký vektor nějakých čísel reprezentující ten obrázek. A výstupem bude 28, 28, 1 obrázek. Jo? Takže vstupem bude ten vektor, výstupem bude obrázek. No, jak se může z vektoru dostat do obrázku? No, to už jsme viděli v tom unitu, že jo? To byla ta vlastně druhá půlka toho unitu. Mám nějaký vektor a jdu do obrázku. A používali se na to ty takzvané transponované konvoluce. To znamená v podstatě konvoluce, která jde v opačném směru. Jo? Která jakoby umí jeden pixel rozkopírovat na více a udělat jakoby zvětšovat ten obrázek. Takže tady na vstupu mám ten input. To, jak je to tady přesně zapojené, to prostě jsem vzal z toho tutoriálu v TensorFlow, to asi nemá cenu nějak jako řešit. Udělá se z toho nějaká hustá vrstva, pak se tam používá batch normalizace. To je něco, co jsme si ještě jako nepopisovali, je to teda docela dost jako důležitá vrstva, ta batch normalizace. Je to v podstatě taková jako obdoba dropoutu pro, jestli si pamatujete dropout, že to jako pomáháte síti, aby tolik jakoby nepamatovala ten konkrétní dataset, tak ta batch normalizace má podobný efekt na takzvanou regularizaci, zabraňuje overfittingu. Používá se zejména v těch konvolučních sítích. V podstatě nikdo moc neví, proč to funguje, ale jako hodně dobře to funguje.
Jo, to, že ta batch normalizace se často používá v těch konvoučkách. Ona víceméně dělá akorát to, že vždycky, když dostanete nějaký batch, tak ona ho znormalizuje tak, aby byla jako, aby byl průměr v nule a standardní odchylka jedna. Jo, to, že je to v podstatě to, co to říká, normalizace batche do nějakých jakoby jednotkových hodnot, aby prostě tam zase nevznikalo to, že ta síť prostě uvidí nějaké konkrétní pixely, které si pak zapamatuje, ale vždycky to bude prostě znormalizované kolem stejného středu. Jo, ale to teď neřešme. Prostě mám nějakou síť, která bere jako 100 čísel jako vektor nastupu, hustá síť, normalizace, relu, blablabla, to je klasika. Pak ta transponovaná konvoluce, která nám ten obrázek zvětší trošičku. Zase normalizace, relu, transponovaná konvoluce, normalizace, relu, transponovaná konvoluce a na konci mi z toho v podstatě vypadne ten obrázek 28.28.1, což je přesně jako obrázek NISTu. Aktivace je tady tanh, což je v podstatě, dejme tomu, to je něco jako sigmoid, akorát místo 0 až 1, to je minus 1 až 1. Jo, je to v podstatě asi hlavně z toho důvodu, že tady ta batch normalizace, která by default to právě dostává do rozsahu minus 1 až 1, ale jako mohli bychom tam dát i sigmoid a to je v podstatě jedno. Prostě nějaká aktivační funkce, která to dostane do rozsahu pixelů, který chceme. Jo, takže tohle bude ten náš generátor. No a co my teď teda jako můžeme udělat? No tak můžem si vytvořit ten generátor a když pak do toho generátoru nacpeme nějaký náhodný vektor, tak nám to vygeneruje nějaký jako obrázek. Jo, takže kdybych teď udělal ten generátor, poslal bych do něho vektor 100 čísel, tak on mi vrátí nějakou jako NIST číslici. Samozřejmě ona bude na začátku nesmyslná, to bude prostě nějaký jako náhodný šum. Jo, to bude vypadat asi nějak takto. Jo, prostě bude to nějaký jako nesmysl, ale bude to mít formát NIST číslice. Dobře, takže budeme mít nějaký ten generátor. Potom, co potřebujeme dál, tak je ten diskriminátor, to je ten druhý model. Ten bude vypadat jak? No, tak ten v podstatě bude mít nastupu, musí mít tu číslici, to znamená 28.28.1. A potom na výstupu v podstatě musí mít jenom jedno číslo, které říká, je to fake, anebo to není fake. Jo, ten diskriminátor se snaží uhodnout, jestli ta číslice je fake nebo ne. No, takže vlastně máme klasickou konvoluční, dá se říct skoro klasifikační síť, takže vstup, konvoluce, relu, nějaký dropout, ať si to tolik nepamatuje ten vstup, zase konvoluce, relu a nakonec na to bouchnem jeden jakoby hustou vrstvu s jedním neuronem a ten jeden neuron, on ani nemá žádnou aktivaci, on prostě jenom říká, když to bude záporné, tak je to, nevím, jak to je přesně, ale prostě když to bude záporné, tak je to fake, když to bude kladné, tak to je reálné. Jo, takže ten diskriminátor dostane NIST číslici a odhaduje, jestli to je fake nebo ne. Vytvoříme si diskriminátor. OK, máme dva modely, jo? Normálně trénujeme jeden, teď máme dva. Co budeme potřebovat dál? Tak budeme potřebovat dataset, takže to bude pro nás NIST. Tady je jako víceméně normálně naloaduju NIST, ne Fashion NIST, ale NIST. Znormalizuju to do minus 1, 1, protože ten generátor je zrovna vytvořený tak, že prostě na konci vrací minus 1, 1. Udělá se nějaký TF data dataset, to v podstatě bychom si mohli napsat vlastní Python generátor, ale tohle je na jeden řádek, takže netřeba nic dalšího řešit. Proč tady dělám ten dataset a nestrčím do toho rovnou tady to train images, train labels? Je z toho důvodu, že když mám dvě sítě, tak úplně nebudu moc jednoduše používat tu metodu fit. Jo, protože ten fit jsme volali vždycky na jedné síti. A teď mám ty sítě dvě. Takže si budu muset napsat vlastní trénovací smyčku. Stejně tak budu potřebovat vlastně speciální optimizátor, nebo separátní optimizátor na každý model. Protože to jsou prostě dva různé modely, dvě různé sítě. No a teď teda, jak bude vypadat ten trénink. Jo? Takže budeme mít vlastní trénovací smyčku, protože to prostě nemůžeme dělat fitem. A bude to vypadat tak, že normálně proiterujeme dataset, tak jak jsme zvyklí. Uděláme jeden krok toho tréninku, to si ukážem za chvilku. Z toho nám vypadne, jaký má loss ten diskriminátor, to znamená, jak dobře ten diskriminátor už umí odhadovat, jestli to je fake nebo ne. Jaký loss má ten generátor, to znamená, jak dobře už ten generátor umí jako generovat ty správné fotky. No a zbytek tady v podstatě to je jenom nějaké ukládání do gridu a počítání statistik, ukládání modelů, to není moc zajímavé. Jo, takže tady trénovací smyčka v podstatě nic extra zajímavého. Zajímavý bude ten trénovací krok.
Protože to se vlastně bude dít pro každý ten batch. Tak my si pro každý ten batch vygenerujeme v podstatě náhodný šum. Jo, to znamená pro... když máme batch size, tady je třeba 256, tak si vygenerujeme 256 vektorů o velikosti 100. Jo, to bude ten vstup pro ten generátor. A to budou v podstatě jako náhodné, jo, to je vyloženě jenom jako normál, náhodné jakoby rozdělení 100 čísel pomocí normálního rozdělení. Jo, jako nějaké gaussovské, prostě náhodné čísla. No a tyhle ty čísla vlastně budou vstupem pro ten generátor. A co my teď uděláme? Tak uděláme si gradient tape, abychom mohli sledovat gradienty, že? To už známe. A ten noise, to znamená ten šum, nacpeme do generátoru. Co nám z toho vypadne? No tak generátor generuje mnist číslice, takže nám vypadne 256 vygenerovaných mnist číslic. A teď, co uděláme dál? Vezmeme nějaké obrázky, nějaký batch obrázků z toho mnistu, nacpeme je do toho diskriminátoru a podíváme se, co nám ten diskriminátor vrátil na obrázky, které byly reálné. Protože proto se to jmenuje real output, protože tohle je výstup toho diskriminátoru nad obrázky, které byly reálné, které byly z datasetu. Potom do toho diskriminátoru dáme ty obrázky, které byly vygenerované tím generátorem. Takže tohle je fake output. Proč fake? No protože to je výstup té sítě, toho diskriminátoru, nad obrázky, které byly vygenerované fakeově. Jo? No a potom v podstatě akorát spočteme loss, což je vlastně ta nejdůležitější část toho celého GANu, jak nadefinovat ten loss. Spočteme loss pro ten generátor, spočteme loss pro ten diskriminátor a celý tenhle ten zbytek už je v podstatě jenom klasika, co jsme dělali, vypočet gradientu a aplikování gradientu na model pomocí optimizátoru. Jo, vytáhneme si gradient a aplikujeme gradient. To už je to stejné, co vždycky. Jo, ale důležité je, že vygenerujeme obrázky, necháme je projít ty fake obrázky tím diskriminátorem a zároveň tím diskriminátorem necháme projít ty reálné obrázky. No a teď to nejzajímavější vlastně bude, jak vypadá definice toho losu. Tak u toho generátoru ten los bude vypadat tak, že my do toho dáme vlastně to, co nám vrátil ten diskriminátor na ty fake obrázky, a budeme se snažit spočítat, jaký to má los od situace, kdyby nám ten diskriminátor vrátil samé jedničky. Jo, jednička tady znamená, že to je jako reálný obrázek. Takže my se vlastně snažíme přibližovat ten generátor k situaci, kdy na ty jeho vygenerované data ten diskriminátor vrátil samé jedničky. Dává to smysl? Jo. A tady je důležité si všimnout, že ten fake output je výstup diskriminátoru. Ale my počítáme loss pro ten generátor. Jo, takže my vlastně počítáme loss pro jeden model z toho, co nám vrátil, jakoby, co nám vrátil výstup jiného modelu, ale vstup toho modelu byl výstupem toho generátoru. Jo, takže ono to je takové, jakoby... tady mám ten generátor, z toho mi vypadnou nějaké ty jako obrázky. Ty obrázky pak nacpu do toho diskriminátoru. Z toho mi vypadne teda jako... nevím, třeba jako nějaké jedničky, nějaké minus jedničky a tak dále. A já teď vlastně počítám los, jak se tohle vzdaluje od vektoru, kde jsou samé jedničky, to znamená ten jakoby výstup, že to je reálné. A tenhle ten los pak aplikuju zpětně na ten generátor. Jo, takže neaplikuju ten los přímo z toho výstupu, ale musím ten výstup nejprve prohnat diskriminátorem. Takže jinak řečeno, ten generátor si snaží upravovat svoje váhy tak, aby na ten výstup, který z něho vypadne, diskriminátor vracel samé jedničky. To znamená, aby si ten diskriminátor myslel, že to je real. No a co dělá ten diskriminátor? Tak ten se snaží upravovat, on vlastně vidí ten svůj reálný výstup na těch reálných datech a vidí svůj výstup na datech z generátoru. A teď zase, snaží se upravit své váhy tak, aby na to, co vypadlo z toho mnistu, tak aby vracel jedničky, to znamená, aby vracel jako výsledek, je to reálné. A na to, co vypadlo z toho generátoru, tak se ten diskriminátor snaží jako upravit tak, aby na to vždycky vracel nuly. Jo? Takže on se snaží jako upravovat váhy tak, aby prostě dobře detekoval mnist,
a věděl, že ty věci z toho generátoru jsou fake. No a ty dva losy se pak akorát sečtou a vlastně vrátí. A tohle to je vlastně jako jádro toho učení těch generativních adversariálních sítí. Ten generátor se snaží generovat věci, které diskriminátor nebudou mít rozpoznat, a diskriminátor se naopak snaží jako rozpoznávat ty věci od toho generátoru. A díky tomu, že oba dva se vlastně jako zlepšují a trénují se navzájem, tak to pak vlastně nutí ten generátor generovat čím dál tím lepší a lepší fotky z toho datasetu. Takže můžeme z toho zkusit spustit, ono to teda tady na tom noťasu poběží tak jako neúplně brutálně rychle. Můžeme ještě zkusit stihnout se třeba, se začnu na Karolínu, spustit to tam. Jo, a teď se vlastně děje to, že tohle je nějaký jako, já jsem si vygeneroval nějakých 16 těch jako náhodných vektorů, každý má prostě 100 prvků. A teď vlastně ukazuju výstup z toho generátoru na těch stejných 16 vektorů a neustále se to mění během toho tréninku. Jo, takže teď vlastně postupně se ten generátor snaží generovat lepší a lepší obrázky na tenhle ten vstup, které budou čím dál tím víc jako připomínat obrázky z NISTu. Jo. A tady pak můžeme se dívat, jak se mění vlastně losy těch dvou sítí. Takže teď třeba vidíme, že ten generátor se zhoršuje, ten diskriminátor se naopak trochu jako zlepšil. Jo, a v každém kroku se to bude trošku měnit. Jo. No, typicky, když ten generátor se jako zlepší, tak ten diskriminátor se zhorší a naopak, že jo? Protože oni vlastně jako mezi sebou bojují. A tady to, že mezi sebou bojují, je jako dost nepříjemné v tom, že ono to je, jako, může to být strašně těžké to natrénovat, ty generativní sítě, protože i normálně jako natrénovat neuronku může být problém, že vám ten los jako začne třeba růst, nebo se tam něco prostě vybuchne a tak. Tak teď máte jako dvě sítě, které jako by ty losy si mění nezávisle na sobě a ještě proti sobě bojují. Takže je to docela jako problém. A tady zrovna v tomhletom konkrétním nastavení mi to jako fungovalo docela pěkně. Po 50 epochách plus minus to začne fakt jako generovat rozumně vypadající obrázky. Ale když jsem třeba jen trochu zvětšil batch size nebo upravil learning rate, tak se to úplně kompletně rozbilo. Jo? Takže jako je to opravdu obrovsky nachylné na volbu těch hyperparametrů. Tak já to asi nechám trénovat, uvidíme, co to bude dělat. A mezi tím se zkusím připojit na Karolínu a spustí to tam, protože tam to samozřejmě poběží jako výrazně, výrazně rychleji. Akorát nevím samozřejmě, jestli mě to teď pustí 20 minut, no to už asi víc stejně nestihneme. Uvidíme, jestli bude volno na Karolíně. Super, na Karolíně volno, paráda. Tak tím pádem, dokonce tam funguje x-forwarding, takže to můžeme rovnou se na to koukat, na ty výsledky. Tak, budu potřebovat nějaké moduly na Karolíně, nějaký Python 3.9 a QDNN, což je v podstatě to je knihovna NVIDIA pro hluboké neuronové sítě. Jo? Takže tam je to, co jako potřebuji, aby mi to fungovalo. Takže si načtu moduly, mám tady nějaký už virtuální prostředí nachystané v Pythonu. Jenom se mrknu, jestli jsem tady si při chystání něco neupravil špatně. Mám tady batch size 256, super. No a když se podívám na té Karolíně, tak tady mám vlastně grafickou kartu NVIDIA A100. Tak ta karta, co mám tady v tom noťasu, stojí asi, nevím, 8000, tahle ta karta stojí 300 000, jo? Tak můžeme se podívat, kolik z toho vytáhneme jako navíc výkonu. Můžu se podívat, jak to dopadá lokálně. Tady už se mi třeba objevuje taková sedmička pěkná, možná devítka, čtyřka, jo, něco už tam, už to začíná jako trošičku víc připomínat věci z NISTu. Jsem na nějaké 18. epoše a epocha trvá plus minus 11 vteřin, jo. A já si tady teď na té Karolíně jsem si tady teď zakomentoval výpis po každém 20. batchi, protože to pak to vlastně čeká na tom, že vám to pošle ten obrázek z toho klastru, takže to nemá smysl dělat. Ale zkusíme to teda spustit na té Karolíně, jestli se nám to rozjede. Uvidíme, jak dlouho poběží každá epocha. Ono by se to dalo samozřejmě ty knihovny dát nějaké ještě trochu rychlejší, ale prostě tohle nějaký default. Jo, tak tady vidíme, že najednou ta epocha je ani ne dvě vteřiny. Jo, takže když si zaplatíte
30x víc za grafickou kartu, tak budete mít na generování listu 5x rychlejší epochu. Jo, tak teď můžeme vidět, tady vlevo je na mém počítači, vpravo je na klastru a ten klastr by měl velmi rychle dohnat ten můj počítač. Jo, je to 5x rychlej, nebo možná i 8x rychlejší, nebo 6x tak něco, takže jo, ta aktualizace samozřejmě jako se to trošku trhá, i tady mám to OBSko, ale tak víceméně něco to dělá. Jo, teď jsme na nějaké epoše 23, myslím, že tak kolem té 50 už to víceméně začalo dávat jako docela pěkné. Už tam můžeme vidět, jo, tam třeba vpravo dole je taková pěkná nula, vpravo nahoře taky pěkná nula. No třeba co ještě problém u těch, už jde vidět, že ta Karolina jako vysoce předehnala ten můj noťas, jo. Co je třeba trošku problém u těch GANů je to, že někdy jakoby ono to generuje furt stejné věci, jo, že musíme jakoby tam ještě přidat nějaké další jako věci do toho tréninku, aby to třeba ty nuly negenerovalo všechny stejné. Jo, tak tady můžeme vidět, že jako třeba ty dvě nuly tam dole, oni jako nejsou úplně stejné, takže to je docela OK. No, teď to vypadá, že to funguje docela pěkně. Jo, máme tam nějakou pětku, nulu, trojku, jako po 50 epochách, což je nějakých 2 až 3 minuty, tak máme generátor jako datasetu do MNIST. A co bych teď mohl udělat to, že ty vygenerované obrázky si nacpu zpátky do toho datasetu a třeba si trošku ještě zlepším kvalitu nějakého klasifikátoru, který budu v tom datasetu trénovat. Jo, samozřejmě potřeba to dělat opatrně, že ty vygenerované data nejsou jako tak kvalitní jako ty původní data. Ale myslím, že už to jako se dokonvergovalo docela jako pěknému výsledku. No a co kdybych chtěl teď generovat na nějakém jiném datasetu, ne jako třeba na MNISTu, ale na něčem jiném, tak já to teď pauznu, nebo vypnu teda na té Karolině a udělám tady takovou velkou změnu, že místo to MNIST napíšu Fashion MNIST. No a najednou prostě vlastně generuju z jiného datasetu, takže tím pádem místo MNISTu teď budu generovat fotky obrázku. Jo, a jediné, co mi stačilo změnit, je vlastně ten dataset, nad kterým ten diskriminátor se jakoby, nebo nad kterým ten diskriminátor nutí toho generátora se přizpůsobovat, na jaké poště jsme lokálně, 34. Jo, to je prostě, na tohle to budete už chtít ten klaster, protože, kdybyste si to chtěli vyzkoušet, protože to jako dělat lokálně, já už to vypnu, a tady netrápím tu chudáka 3060. A můžeme se teda ještě podívat, jak nám dopadne generování těch toho oblečení. Jo, jinak viděli jste, že přístup na tom klastru je to jako jednoduché, jo? Teď mi to dalo. Jako někdy čekáte na ten job, ale teď jsem se tam dostal za vteřinu, na loadu nějaké dva moduly, což je jeden příkaz v terminálu a vlastně spustím úplně stejný program, který jsem měl na noťasu. Nic víc jsem jako nemusel měnit. Jo, a běží to prostě. Tady ještě, ono to bude bottleneckované jako spoustu dalších věcí, jo, ale můžou být prostě use case, kde to fakt poběží 10x, 20x, 50x rychleji než i na tom noťasu. Jo, a samozřejmě úplně řádově rychleji než na CPUčku, to ani nemá smysl porovnávat. Už tam můžeme vidět nějaké boty, možná nějaký svetřík vpravo dole, šaty vpravo nahoře. Jo a tady, já jsem to teda zkoušel ten GAN před pár lety a asi jsem měl trošku jako špatné parametry, protože to zdaleka negeneroval takové pěkné obrázky, ale když jsem použil teď tu parametrizaci z toho TensorFlow tutoriálu, tak prostě za 50 epoch z toho mám úplně luxusní obrázky. Jo, samozřejmě tohle jsou obrázky 28 na 28, jo, no, když se vytvořily ty GANy před těma, no to je tak 7 let, tak jako tyhle ty obrázky vypadaly krásně, ale byl jako problém to škálovat třeba na 512 nebo 1024. Takže v podstatě asi tak mezi roky 2017 až 2020 jako hodně výzkumu bylo v těch GANech na to, jako jak to dělat nad vyšším rozlišením. Jo, v podstatě vždycky vyšel nový paper a říkal, už to umíme na 128 a už to umíme na 256 pixelů a už to umíme na 512 a pak už to v podstatě dostalo na 2000 pixelů a už nebylo potřeba chodit výš. Protože pak už to v podstatě umí generovat opravdu jako full HD data třeba těch lidí, co jsme viděli. Jo, a ten princip třeba toho StyleGenu je vlastně úplně stejný jako tady. Prostě místo datasetu MNISTu jsem si vzal nějaký, to se jmenuje Celeb AHQ, jakože fotky celebrit ve vysoké kvalitě.
spustí na tom ten GAN, samozřejmě za spoustu různých vylepšení, a najednou teď jako z vektoru umí generovat obrázek člověka. A pak s tím můžu dělat třeba to, že já si s tím vektorem budu nějak jako hrát a budu upravovat tu moji fotku. No, nebo že třeba zrekonstruuji z fotky ten můj jakoby virtuální obličej. Jo, tak teď jsme z té epoše a jako není to samozřejmě dokonalé, ale na to, že to je jako tutoriál z TensorFlow, který zabírá, nevím, 100 řádků trénink, 50 řádků definice modelu a nějakých 40 řádků utils, takže dohromady, nevím, 200 řádků Python kódu, tak si myslím, že ty výsledky vypadají jako velmi pěkně. No, takže dneska to bylo takový jako hodně random průlet s takovýma technologiema, ale co jsem vlastně chtěl ukázat je, že jednak pomocí jako generování dat, ať už pomocí OpenCV, prostě zčernění nebo zmenšení obrázku, si můžete vygenerovat vlastní dataset, anebo můžete použít nějaké pokročilejší techniky, jako jsou třeba ty GANy, na to, abyste si vygenerovali nějaké vlastní data a na těch buď trénovali, anebo třeba dělali nějaké další úpravy. No. A tady vidíme, že ten GAN je jako na klastru za pár minut, aspoň na takovém nízkorozlišovém datasetu si můžete udělat jako velmi pěkný generátor a můžete si tady udělat nějakou svoji vlastní bodku. Tak. Dobrá, tak jo, tak to bylo asi za mě všechno dneska, takže díky za účast a uvidíme se za týden.